Že pokud maminka rodila operativním porodem, rodila císařským řezem, tak si dát určitě více času na návrat zpátky. Je velice důležité, aby pečovala o jizvu, aby se jizva dobře zahojila. To znamená, aby se na tu jizvu podívala, aby se na ní šáhla, aby o ní pečovala v tom smyslu, že ji bude sprchovat střídavě studenou nebo vlažnou, teplou vodou. Určitě jsou výborné silikonové náplasti od firmy Frida Mom, které může přikládat na jizvu proto, aby se jizva dobře zahojila, aby nebyla zarudlá, aby tam nebylo pnutí, svědění. Jedná se vlastně i o kosmetický efekt. Je velice důležité, aby maminka po císařském řezu myslela na to, že císařský řez je velká břišní operace, tedy pomalý návrat zpět i ve smyslu pomoci s péčí o miminko, aby zbytečně nezvedala těžké věci, aby třeba i tu jizvu si chránila břišním pásem. A co je také velice důležité, je strava, pravidelné vyprazňování močového měchýře i tlustého střeva. A co se týká návratu zpět, zahojení jizvy, tak je určitě důležité, co se týká té stravy, přidat do stravy kolagen, který je obsažený v potravinách. Zelenina tmavozelená, červená, oranžová, citrusy, lesní plody, vajíčka, ústřice, bílý čaj a soja.